Dneska jdem s Tomášem do Prahy, do centra. Vzali jsme si auto, který je nejvhodnější. Nejvíc praktický auto do úzkých uliček v Praze, samozřejmě. Který není vůbec široký. Všechno je v pořádku. Řekli jsme si totiž, že dneska bychom chtěli zažít Prahu jako místní, protože se potkáme s Jankem Rubešem tady u Bike Shopu doleva. Je. Turistický tip, pokud tady jdete do centra Prahy, vemte si ideálně full size americkou dodávku, pick-up nebo něco podobného. Je to něco, co prostě patří do starého města. Janek tady někde je, Janek je prostě jako místní průvodce a dneska řekl, že nám smění nějaký rubly. Janek říkal, že jsi nedal kafe dneska ještě. Janku. Dal bych si kávu. Trdlo kafe nebo si chceš dát Bake Shopu, tam občas chodíme na kafe. Taky dobrý místo podle mě, kam se v centru zajít. Koukám, že jste pražský znalci. Nebo máš tam nějakou oblíbenou kavárnu? Ještě mnoho. Jo, nějaký stánek prostě. Tak jdeme se projít asi na Staromák, jdeme si dát nějakou snídaní, nějaký brunch. Dal bych si pražskou šunku. K obědu bych si dal. K obědu. Tohle trdelníku je, proč jsem ho částečně vybral, je, že hned vedle je zubní ordinace. A si myslím, že je dobrý mít vedle sebe s trdelníkem, ostatně když se podíváš, tak tam vidíš. Se šlehačkou, se zmrzlenou. Já chci, protože ten tradiční pražský je samotný. Jo, ta Nutella to vlastně dělá špatný. Takže já bych chtěl jenom samotný, jestli můžeš. Ty si odej podle mě s tou zmrzlinou a to už je takový turistický hodně. Jo, to já nejsem takový turista, já bych si dal ten trdelník jenom jako s Nutellou prostě. S Nutellou. Janku, proč se do toho nezakousneš? Do toho zakousnu s radostí. Dobrý trdelník. No, není to zase tak dobrý, jako. Máš čokoládu na nose, jsem ti chtěl říct. Kolik to stálo? Zaplatil jsem 170 korun za dva trdelníky. To není špatná cena. To mi nepřijde jako špatná, no, přijde. A jeden byl s Nutellou ještě. A když vám trdelník nechutná, tak ho v Praze můžete odložit, máme tady na to plno držáků. Možná nějakou klíčenku. Tady mají hezký klíčenky, ale bacha tady, to je takový speciální minimarket. Jako ten žlutej. Ten žlutej, no. Z pohledu mimo pražské centrum se to může jevit jako normální minimarket, ale je to minimarket se zážitkem. To vypadá jako večerka na rohu, ale tak já, hele. Jenom vezmu, ty se nestratíš. Jenom vezmu jenom vodu, jenom vezmu jenom rychle vodu, hned jsem tady. Nevím, hodně těchlo. Jo. Janek říká, dobrý, že nerozlišou kvalitu piva, prostě jakože Plzeň stojí prostě stejně jako Braník. A proto si myslím, že bychom si měli koupit Braníka. Protože nikde jinde na světě se nedá koupit Braník za 120 korun. Vodu ještě to mám. Cover is blown, let's get lost. Vodu ještě? Vodu. Vodu tady mají. Já mám docela řízení, já bych vzal sixpack. 149 korun? Já bych vzal sixpack, já mám docela řízení. Sixpack. Ať nám zbyde nějaká voda ještě na odpoledne. Voda 149. Tato voda stojí 149? Jo. A čemu se divíš? To je normální pražská cena. Koupíme si tady ty dva braňase a jdem prostě. Já je vezmu. A jako já bych si dal jednu vodu, jo. Kolik stojí tyhle vody? 890? Panečku, ta inflace. 890 to máš, to asi, tak jenom ty dvě piva, prosím. To nemáme tolik. 240 korun za dva braníky je podle mě úplně perfektní cena. Že já to nechám. Tak na. Takže tohle je jedno z nejdražších piv, jaký jsem kdy v životě měl. No počkej, ale víš co je na tom nejkrásnější, že tohle pivo stojí stejně jako Plzeň. No. To pivo je prošlý. Cože? Jako fakt. Ale jakože... Přesný o 4.2024, to je dobrý. To je v pohodě ještě. Čau. Za 120 dobrý podle mě. Takže vem čert, že je drahý, ale je prošlý. Kafe. To bude dlouhej den. Pivko. Můžu se zeptat? To pivo je prošlý. It's here. Where's the beer? Look, what day is it today? It's okay. I mean, it's probably not gonna kill anyone. But, yeah? Yeah. Okay, should I check other stuff as well? This one's also expired. No, fine. It's fine? Dude, like, I'm sorry, sir, I don't care. It's just like, can I get at least half the money back? Yeah? No.
Přesně, abych to taky vrátil zpátky. Ten pán podle mě nepochopil, co jsem snažil říct. Nepochopil, a já se na něj nechci být jako ošklivý. Ale zase Braník je takový... Nechci na něj být ošklivý, tady 5 minut šikanuje. Já ho neši... jako on nám prodal pivo za 120 Kč, který je prošlý. Jo, ale no, tak jako zase pořád, Braník je pivo, který chutná furt stejně. To chutná prošlý, když to není prošlý, bo. To je prostě... Já bych věděl, že tohle je pravda. Takhle přesně si představuji, že chutná prošlý pivo. Tak nepůjdeme si dát k tomu nějaký kus masa, nějakou šunku nebo něco. Já už prostě... mám hlad, jako už je 12:10, hele. No a tak, tak na oběd. Ani alkáči, když pijeme prostě po 12. Je jako obědový čas. Pivko před obědem. Kde se dá dát dobrý jídlo k obědu tady? To bude dobrý peníze. Já jsem... Vezmu vás krásným průchodem, kde to je fakt hezký. Tak bych vám ukázal i něco chvilkama hezkýho, mezi těma hezkýma věcma. Počkej, a já jsem viděl, ty si můžeš v Praze pronajmout i nějakou takovou tu gondolu, jak tě prostě vozí po řece. Nebo to jsou Benátky, to jsem si asi splet, sakra. Bude to těžký dneska. Hello, so can I order all platinum? This is amount 260 grams. Is it enough or more or less? So less, please. So 100, please. To je vynikající. Vypadá vůbec špatně. A je to tady ten stánek v rámci právě té akce, která probíhá tady za náma, což jsou pražské děti. Jo. Děti, jste z Prahy? Ne. Aha, tak ne, tak to není v rámci té akce. To podle mě prostě jako jet do Prahy a nedát si pražskou šunku. By byl hřích. Akorát jsme si k tomu měli nechat toho Braníčka. Já jsem ho dal tamhle bez domu. Tak to je podle. Jsem si jich, jestli jim nevadí, že je prošlej a že je upitej a byl úplně nadšený. Když jsem ti to natočil. Chlapi, je mi to blbý. Můžu vám tady nechat Braníka? Je trošku upitej teda už. To nevadí. Jo, tak jo, díky. Díky. Říkáš Jižák nebo Jižňák? Já říkám u babičky. Já vím. Jižák. Jižák, jo? Jižák, říkám Jižák. No. Takže pro všechny, co říkají Jižňák. To je divný. Ale myslím, že Jižňák je v pohodě. Ty jo, tamhle jde auto po Staromáku. Jak to zvládnu, jak to dokázal? Jak to dokázal? No, tohle tam je díra. Velká přesně jako auto. That's simply not possible. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard? A tady je ten Karlův most, kde si chtěl dát ten zámeček lásky. Aha. Jo, to je tady. Tady, ano. A to je co, tohle je co za věž? To je Karlova věž nějaká, nebo? To je Karlova věž. Hele, a ty červené věci, to jsou instalace Davida Černýho na tom? To jsou ty motýle, lásky. To jsou ty motýle. To jsou ty motýly na Máji. Jo, motýle, to jsem slyšel. Aha, šmetrling. Jo. Tak pojďme si dát zámek přátelství. Dáme si zámek přátelství. Zámek přátelství. A chceš si ho koupit, nebo ti mám dát nějaký už použitej? A kde se dají koupit prostě tady? Tamhle u toho pána v tom okýnku. 350 s kytičkama, 330 s vlajkama, 330 bez vlajky. Tak to si vezmeme asi od Janka ten zámek, že jako zrecyklujeme nějaký, ne? Nechce. Že mi to škoda, protože ten zámek je v ceně 3 piv. Stojí 350 korun. 350 korun, tak máš štěstí, já mám tady jeden zámek pro tebe. Jo? To je náhoda, Janku. To je náhoda. To je náhoda. Ještě, že to takhle dobře vyšlo. Ahoj. Počkej, a ty víš, jaký je kód? Je! Ježiš, takových peněz! Ježiš! Počkej, Janku! Janku! Ale já myslím, že ty jdeš proti tomu. Já jsem myslel, moment, Janku, můžeš nám to vysvětlit, to já jsem myslel, to nejsou 1000 koruny, co to je za peníze? To vystříhneme. Ale kšeft je svatý, ale tohle mi přijde už jako za hranou. Tak, jdeme věšet ten zámček. Jaký kód toho zámku? Když přijdeš na to, jak to otevřít, dám ti 1000 rublů. Tak, 1000 rublů, 1000 rublů. 1000 rublů, promiň. Takhle jsem kradl kola, když jsem byl malej. Cože? Co? Jo, a kamera. Tady ta část Karlova mostu se mi líbí nejvíc. Ale musíš ho podepsat, abych si věděl, že budu štípat, že to je tvůj. To je Karlův most, ne? Promiň, řekl jsi, že to dáváš sem, že to je nejhezčí část Karlova mostu? Jo. Jasně, jenom abych byl v obraze. Jo. Tady se mi taky líbí jako. Dokud nás Janek Krubeš nerozdělí. Víš, co je obrovská výhoda, výhoda téhle části Karlova mostu? Jaká? Že si ji můžeš i vzít domů, kdybys chtěl. Jakože si prostě vezmeme tady. Tuhle ne, to je tamhle prodávají v tom rohu, v tom suvenýr obchodu. Aha. Jo? Tak ukaž, a to se nepočí, ta se používá na to, aby když se tady někdo fotí, aby mu tam nikdo nechodil. My vám to podržíme. Sorry, today is 100 rounds. Jo, přesně. Today bridge closed. Yeah. You think so? You don't believe me, right? Okay. Can you ride the scooter down the stairs? Difficult in my age. Can you ride the scooter across the bridge? Yeah, we can bet for like... To drive. We can bet for 1000 Belarusian rubles.
kámo, co se děje? Já nevím. You're on vacation, smile. You look like you're suffering. Today, bridge is closed, you have to pay. Já jsem zavřel Karlův most. Jarek to už ztratil prostě, Jarek to ztratil. No, už se zvládá tohleto video. Svůj program a Jarek prostě přepnul a už je full villain mod. Já tady provádím prostě nějaký lidi. Vy si to děláte pro sebe. Já to dělám jen tak. My jsme k supaní, přijeli jsme z Pardubice a on nás tady provádí. Jo. Jako bridge is closed, vole. Clean the bridge. Not make it messy. Tohle je to otevřený zase. Hotovo. Boom. Hodně dobře. Gone. A teď ho vezmeš a hodíš ho do... Bobr. Pro štěstí? Nebo nutrie? Nutrie. Ale fajne bobr. Kurva, kdeže? Já chci taky jeden zámek. Takže tyhle lidé přišli o lásku, čtě jejich jména, ať víme, kdo se rozejde prostě. D10. Tohle je nějaká. On to nedělá poprvý, to tady. Ty říkal, že kratkola jako. Chtěl bych říct, že poprvé získáváš mé sympatie dneska. Měsíc jsem tady nevydržel. Ani měsíc jsem to nevydržel. No 34. To bude smutný návrat. Děláme něco, co mě skutečně baví. Jako, máš další? Kradem? Ukaž, že na to máš gry, že to máš malíku. Nice. Janek právě říkal, že teď už jsme v té lokální části Prahy. Aha. Teď už tady voda stála v Samošce jenom 89 korun. To malá teda. Takže pokud jste prostě turisti jako my, nejezdíte třeba tak často do Prahy, tak jak jsme na téhle ulice? Bělohorská. Jo? Jo. Tak v téhle... tak v téhle ulici hned vedle cannabis shopu Rasta Kala. Mezi cannabis shopem a trdelníkem to je. Je Sámoška. Tak koupíte si tady vodu jenom za 80 Kč. Dobrá Sámoška. A to už je levnější než na letišti. No. A Janek si sem třeba chodí kupovat Evian. Jo. Co říkal, si sem chodím kupovat? Evian. Evian? Evian. Janek Rubeš má rád totiž Evian. Husband daycare. Je právě vtipný. To je bomba. Můžeme si tady dát jako... On je ten člověk, co to cení přesně, prostě. Já jsem chodím tady každý den a říkám si, koho tohle pobaví? On je prostě nenáročný, Olda. Kdyby si dělal, nechceš tetování? Olda pak dobře tetuje, jakože můžu ti ukázat jedno video, rychle. Já jsem prostě... mal, že se slíkneš přede mnou. Počkej, hele. Mně se líbí, jak jsme se zastavili v té nejrušnější ulici a ukazujeme tady videa, vole. Proč jsme se našli podívat na tu nejužší uličku, prostě jako, to je taky mocný. To je pamětí hodnost, to je pravda. To bylo to u mě v kuchyni. Chodila tam kolem toho kočka a bylo to hygienický, normálně. Počkej, já ti ukážu, jak to vypadá. Jo. To je dlouhý den. Ty jsi to viděl na Instagramu, že prodávají kačíky. Jo, kámo. A to tě natrhlo. Jo, brutálně. Jdem koupit kačíku Jensku i do Maybe. Jo? Jo, oni to sbírají. No tak jo. No tak jdem. Tak kach na čtvrtý. Kach na čtvrtý. Ale má tam ty rysy toho hodně. To je poslední? Jo, tak to... Tady má ještě jednoho. Tak to nemáte poslední. No, tak já tady jednoho nechám ještě pro další lidi. Mám kačenky. Odřeku, můžu se tě zeptat, kolik jsi dal do p***e za dvě kačenky? Můžu ti to hnedka říct. 718 korun. Já jsem tady chtěl celý den trolit Janka Rubeše, ale já už to taky ztrácím. Teď už jsem to ztratil i já, vole. Můžem si koupit trdelník za kilo. Můžem si koupit braníka za 120. Ale to je dárek, kámo. Můžeme dát plavlok na Karlův most, ale dát 720 korun za dvě sk***ní kachny. Ale to je dárek, kámo. Ne, u dárku se nekouká na cenu. Jsi mi čím dál sympatičtější, člověk. No, Janek říkal, že tady má jeho oblíbenou pizzerku, italskou restauraci. Pizzeria Lorogio. Lorogio. Mají tady prý dobrý pivko. Čapáka, že bychom si tady dali jednoho. Začalo nám pršet. Jsme se zastavili tady na té pizzerce, kterou tady má rád Janek. Já bych si dal pivko, co ty na to? Konečně nějaký pořádný, máme si plzeňský. Ty si dáš velkýho čapáka. Jseš na tom náměstí, koukáš na Orloj. No, takže co si dáte? Mám velký pivo. Jo, já si dám jenom kávu. Si dám od tebe trošku toho piva, jenom na chvíli. Alkoholik, vole. Jedinej si tady dá pivo. Dvě hodiny zpátky, kdy bylo dopoledne, tak vy jste šli koupit dva braníky. Děkuju, že jste mě sem vzali. Ty jsi to možná splet, já chodím radši jinam.
byl takový říkal, že to je vedle skautského institutu. To bylo cringeově hraný mnou, ten postup, pomlouvám se. Tyjo, kopíme si tu fotku. To byla Američanka, tak asi si chtěla kvůli mě, nebo kvůli... Já nevím, ale prostě přišla vyloženě specificky za náma a řekla, jestli se můžeme fotit. Myslíš, že přijde s tou vyvolenou fotkou a nabídná nám... fotku a to je ta moje oblíbená jako věc, jo? Že ty v tu chvíli můžeš fakt jako hodně smlouvat tu cenu dolů, že ona ji nikomu jinému neprodá. A já si jenom tohle z toho, protože vždycky, když chodíš na ty památky v zahraničí, nebo já nevím, když jdeš na Empire State Building, tak tě jako vyfotěj. A dřív to bylo tak, že ti to, nebo teď ti to ukážou na displeji, že? A ty si prostě to buď koupíš, nebo ne. A dřív to vytiskli. A já si pamatuju, že jsem to jako tu fotku vzal, říkám, kolik jsi jen? $20. Říkám, OK, dám vám za ní dolar. Ne, stojí 20 let. Říkám, ale vidí, jak jako vyhodíte. Prostě tato fotka nemá jinýho kupce, než jsem já, že jo? Za dvě chvíle bych se koupil naší společnosti, protože asi tenhle jo. Moment, že jsme jako v Praze, jasně, jsme tady společně z... prostě. Až tak mě máš rád? Jo, jakože... To zachovat, jako. Jako wow. Takový, a ta fotka bude určitě dobrá. Viděl jsi, jak jí vyskočil ten blesk? Jo, to jsem viděl. I jak držela ten foťák vlastně profesionál. Jo, prostě jako... Já bych si jenom chtěl říct, že Staropramen dostává často bídu od pivních znalců, ale potom prošlým bráníku není špatný. To je jediná chvíle, kdy je to v pohodě. Za mě jako bráník a Plzeň je jako na dost podobný úrovni. OK, how much? If you want a magnet, it's called 350 crowns. How much? 350 crowns. Oh, so the price is printed on the calendar. That's how convenient. So I will always remember how much I paid. It's a magnet. Oh, so I'm not getting the calendar. No, you can keep the calendar and the magnet. Oh, but I'm saying and the price will always remind me of my good times. Where are you from? What? Where are you from? Prague. Oh, really? You're from Prague? Really? Yeah, that's lovely. Wow, amazing. Nice. Oh, shit, I broke it. Oh, now I have to buy it. Yeah, I'm sorry. Okay. So what's the best price you can give us? $350. Yeah, but you know some discount maybe. You cannot, but you already printed it. Like, listen, now this is the best part. Like, this really makes me laugh. Like, what the fuck happened to Orloj? Like, you cut the tower off. And did you just cut the tower? So your boss will have this magnet on the fridge. Wait, now, just to put this in perspective, I do believe they will keep that picture. Děkujeme, jeden nám bude stačit. Jo, stačí nám jedna. Děkujeme moc. A co s ním uděláte s tou fotkou? Tak já to z toho sloupnu, ne? Ne, to nesloupe. To nesvíč. Tak by to asi... Ne, aha, ne, pardon, to je... Oni se pak dají na lednici. To si asi dají. Děkuji. Tak jo. Hezký den. Děkujeme moc taky. Koupil jsem si tuhle krásné fotografie. Já, dáme si dáme si do kanclu kámo novýho na lednici. Skvělý, tak to můžeš mít na věky věku tu cenu prostě. To se líbí, jak je tam vidět, že jsme si to i natočili u toho prostě. Já nedokážu asi ocenit takové dobrý pivo, takže to je spíš na Janka, aby řekl. Každopádně 770 korun jsme zaplatili. Příjemná cena. Měli jsme jedno velký pivo, jedno desperado, jedno nealko pivo a kafe. Taková běžná pražská cena. Jsem čekal, že to bude dražší. To a teď bychom si mohli koupit nějaký porcelán, třeba matriošku. Já už si nic nekupu. Já už jsem všechny peníze zakachnu. Ne, tak bych si směnit nějaký peníze. Tak jo. Ať máme full Janek Krubeš experience. Aby to bylo realistické. Vypadáš jako turista, no. Vypadáš jako turista. Máš tu taštičku s těma kachničkama? On pozor, tam je totiž druhý obchod s kachničkama, tak aby sis nekoupil další. Hello. So can I change the euros, the Czech crowns? Vaše? Mám bakšiš. Kolik ti dal kurz? Hele, prosím tě, mám kurz 15.21. Tak to je ještě lepší, ty vole. To je nejlevnější euro, co jsem si kdy koupil, jsem si. Škoda, že to není v obráceně. Dostal jsem super kurz 15.21. To ještě méně, než jsem říkal. Já jsem nic neříkal. 15 korun? To mě prostě třeba o litr prostě. 15 korun? Já jsem nic neřekl. Ale řekl jsem, že mám dobrý kačenky. I give it to 100 euros and you give me so normally 24? 24, not possible. You do work for free? No. Of course. But you're asking me to do so. Okay. Okay, thank you.
Bye. Tak mám peníze zase zpátky. Tak to bylo dobrý, to jsem nečekal. Já jsem taky nečekal. Snažil jsem je dát 23. Mm-hmm. 23 euro. To takže přesně, co říkal Janek. Přesně tak. A pak se mě zeptala, jestli, tak jsem jim říkal, že prostě 15 je fakt málo. A tvrdila mi jako, že se nemám dívat na internetové ceny nebo tak. Že 24 prostě mi nedá nikdo a že... A ptala se mě, jestli já taky pracuji zadarmo. Ale tak dobrý, ale jako nebylo to nic těžkého to vrátit, bylo, trvalo to asi minutu, dvě. Dobrá pohodě. Asi. Takže v pohodě. Dobrý den. Dobrý den. Aha, jasně, dobrý den. Kluci bych tady hodit jenom na Václavák. Na Václavák, mm-hmm. Tak cena je od tisíc, my máme minimální cenu 1100 korun. Jasně. To je dost drahé taxi jako. No ne, ale tak to byste nás trošku povozil za 1000 to už, ne? Ano, tak já minimálně 20 minut musím jezdit. Jasně, no, tak a že bychom skončili na Václaváku. Ano, přesně tak. Tak. Čili pokud to takhle, to nevadí. To jsme si v pohodě. Chcete, můžu vám dát tomu výklad? By vás no, jasně, jasně, jasně. A co vás tak zajímá nějaké? Hele, jednou to přijít muselo. Mně se hrozně líbí vaše aktivity, jak se staráte o ty turisty, aha, aby tady vlastně nepadali do těch turistických pastí, hlavně ty ruličkáři. No. A ty vy byste mě o nich vždycky měl říkat, ty tady vždycky stojí za rohem ruličkáři. Jako já je vidím, některé, pamatuju si některé obličeje, ale už dlouho dobu se nevyskytují. A je to možná díky vám. To pak problém. Jasně, a pak jako úplně, ale co je úplně vyšší divčí, když jste se díval na jedno video, jak správně zacházet s bankomatem. Jak správně zacházet s bankomatem, jako aby tam ty change probíhaly, aby tam ty fíčka nenaskakovaly. Můžeme i běloruskýma rublama. Máme je tady. Nechcete tisíc jenom jako na památku? Takhle pošlete Lukašenkovi jako s nějaký pozdrav. Chci se zeptat, máte stopky? Máme. Takže tak já ty 20 minut. No jasně. Vyřešený. Jo, tam. Tady to je. Smlouva uzavřena. Děkuju. Ale věřte, že nad naším autem dí rytářský bůh, jo, ale on není dobrý ani špatný, prostě. Je neutrální. Je socialista, každému nadělí zhruba stejně. Tak to je, tak to jsme. Říct, že jste v dobrých rukou. Já vám věřím. Jo. Já kouknu a vidím, já prostě, jsem... že... To děkuji. Já jsem od rána v dobrých rukou. My totiž dneska jsme si řekli, že tady Janka prostě jako budeme podrobovat jenom krásným věcem a že mu prostě uděláme tu Prahu krásnou. To pomyšlení. Tak my jsme prostě přijeli jako turisti a prostě chceme mu dát ten zážitek, aby to zažil z té druhé strany, to je jasný. Zkouška Audia, slyšíme, je to dobrý. Mic check, 1, 2. Já jsem nějaký Petr. Já vám děkuji za důvěru, že jste posílili palubu mého auta, což je vlastně replika napodobněnina Mercedesu Benz, inspirovanou Mercedesem Benzem z roku, přibližně z roku 1928. A kdyby se to rozbilo, máme na to klíče tady Mercedes Benz. Ano, a pak byste museli dojít pěšky a mu mám musel vrátit adekvátní částku. Ne, to bychom neudělali. Jak se jmenuje ta brána tady? Tahle ta brána, ježišmarja, to jste mě zaskočil. Ale jako řeknu vám tak, patřím tady mezi pragology, jo, takže... Pragology. Pragolog. Pragolog je prostě vynikající historik specializující na Prahu, který nikdy neví, zda je historik nebo je mystifikátor, jo. A takže, dobře, tak teď začínáme, tady je vlastně takový začáteční úvodní místo královské korunovační cesty. Který měl ano, a tam... Ivority, který měl Versace obchod první v Praze. Ano, ano, možná. Ale tady tahle brána, ano, to je prašná brána. Wow, z 15. století. Gotická, která původně byla součástí starého královského dvora, který tady stál od 15. století. V 17. století byl posledními Jagellonci opuštěn a pak chátral. A pak byl nahrazen tady vlastně obecným domem. Tím, co nám tam mávali, no. Povrcholním secesním slohu. Tam nad hlavním chodem vidíte mozaiku ještě z dob rakousko-uherské monarchistické doby, která byla založena čistě českého kapitálu na podporu českého podnikání, ale pak se to stalo Českou národní bankou. A chvíli ty písmena tam byly, kde někdo sundal, nevím proč, tak kdybyste mi to pomohli někde se dotázat, vy se umíte v tom pohybovat. Zeptáme se. Kdybyste věděli, co se stalo prostě s tím. To je rakouský architekt,
Který se narodil v Lembergu. Víte někdo, co to, je, co to byl Lemberg? Nevím to. To je prostě město Lvov. Aha. Ale není, nebyl Ukrajinec, Ukrajinec, on se narodil do rodiny rakousko-chorvatské, pak se přestěhovali zpátky do Vídně, vystudovali a postavil tenhle hotel a postavil ještě Kramářovou vilu. Tak to je, a mezi tím časem se vypracoval na popředního architekta Františka Josefa. Jak dlouho jste v Praze? Od 98. Já jsem se postupně ze Slovenska blížil a jsem se doblížil do Prahy. A vy jste taky Slováci, no, prostě Slováci, který... My jsme nejdál, skončili v Pardubicích. Ano, který nejdál došli prostě na západ, jste na to zapomněli, že jste byli Slováci. Jo, takhle, no, tak. Všichni jsme vlastně Slováci. Přesně no, tak. Co bylo, to bylo. Ano. Co ten park vlevo, je to dobrý na piknik? Ale já si myslím, že jo, ale se nejdříve podívejte, kam se dáte, abyste nedostali dávku. Tak ale to je bonus k tomu, ne? Záleží, jak se na to podíváte. Prostě bezva výlet na celý den, prostě. A možná, že budete ještě 3 dny chodit, prostě. Nachodíte spoustu kilometrů, když máte sportovní hodinky. To znamená, že jsme nejeli do Prahy na výlet, ale na trip, takzvaně. V 27. roku přestavaný na Art Deco, další Art Deco pohádka. To je takzvaná Sorella, socialistický realismus, 50. léta, hotel Jalta. Připomínající tu slavnou konferenci, kde se rozdělila Evropa, my jsme spadli do buffer zóny Stalina. Je to tak zkráceně podám. Měřte mi čas, kolik, ještě máme kolik? Ještě 30 vteřin! Ještě pojedu nahoru a popovídáme si o... Můžete nás tady kdekoliv vyhodit, už jste skvělej. Honest guide! What's up? Nice to see you! Such a big honor for me! How do I explain this? Byl jsem někde v alternativní realitě, jako. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Jste byl fakt skvělej. Jsem pravdou. Vy jste fakt skvělej. Děkuji. Strašně moc děkujeme. Co jsme dlužní teda? 1100 korun. Děkuju vám. Takhle je to dobrý. Strašně moc díky, tak jo, jdou po turistických věcech, jo, tak já tam chodím každý den, bylo to strašně milý. Já se vám palci a děkuji vám, tak mějte se krásně. Mějte se, ať se daří, mějte se, nashledanou. Víš, co je krásný, že... To bylo strašně milý. Já jsem tady chtěl s tebou jít dneska na věci, které si řekne, že jsou jako prostě hrozně prvoplánové turistický. Nikdy bych tuhle túru neabsolvoval. Ale ta byla hrozně hezký výklad. Jo, ten výklad byl skvělý. Vidět to je hrozné, já za tohle dostanu strašnou míru od lidí. Ten výklad byl skvělý, pán byl skvělý, ale i ten zážitek jet jako v tomhle autě samozřejmě Prahu byl skvělý. A já mám teď rozstříhanou epizodu prostě o těch autobusech, kde ty lidi zaplatí jako každý člověk 800 korun, že jede prostě autobusem. Zároveň vím, kolik si říkají taxikáři a ve finále tohle jako je ta nejlevnější varianta, nejpříjemnější, jak se projet s tou Prahu. Jo? A pokud chceš to, a bylo to fakt strašně milý. Já prostě hrozně rád dostávám lidi do pozic, kde si je vůbec jako neprofilujete. A myslím si, že teď jsme to prostě dotáhli do konce. Takže my se jdeme dát pražskou šunku, dáme si asi cheeseburger, když už jsme v té Praze, v nejstarším McDonaldu v České republice. A to je všechno. A stojí tady 1000 dětí, kteří se chtějí vyfotit s mentem, akorát ty děti si myslí, že silnice je láva. Tak. Tu se skočí pod auto, vole. Tak jo, tak děkujeme, že jste koukali na tohle video. Dost. Konec.